Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším videem ze hry Graveyard Keeper. Jdeme na to! Nový den. No, nový den, nový večer. Já jsem spal přes den, protože jsem byl unaven, zmožen prácí. Tady opravdu se nenudíte a když jsem spal, tak zacinkal oslík a přivez mi tady jednu mrtvolu. Tak se na ní pojďme podívat, pojďme ji zpracovat tady. No, helejte se. Má jednu červenou lebku, má dvě bílé lebky, takže odebereme buď to krev nebo tuk, s čím se zbavíme tý červený a přidáme jednu bílou. Tak pojďme odebrat třeba krev, OK. Snad se to povede, no se to nemusí povést. A nepovedlo se, ale nepovedlo se docela jako dobře, protože se nic nestalo. Ono těch šancí, které tady jsou, těch se může stát víc, jo? Co se vlastně bude dít, když se vám to nepovede. Ono se vám to nepovede, tím pádem tady vytvoříte takovýhle maglajs a ono se taky může stát, že něco přidáte, něco odeberete, ale tady se nic nestalo, což je ta nejlepší asi varianta, pokud si něco pokazí. A pojďme teda zkusit odebrat tuk. Tož se nám podařilo výborně, nemáme žádnou červenou lebku, takže všechny okrasné prvky, které přidáme na ten hrob, který z toho uděláme, se hnedka započítají a budeme z tohohle hrobu mít maximálně plus 3, protože jsou tam 3 bílé lebky. Už jsem taky přišel na to, co to je těch zelených 97%, já nevím, jestli jsem to říkal v minulý video a je to jedno, protože to řeknu znova. 97%, pokud si všimnete, tak vlastně takový bar, taková linka, takový graf, který prostě nabývá tady a překrývá ty jednotlivé lebky postupně. A abyste věděli, těch 97% to je vlastně jakási čerstvost té mrtvoly, takže když ji tady prdneme, tak má 96, jo, takže to je ono tam nějak hapruje zhruba procento, možná nějaký desetinky tam haprujou, takže to je ono. A čím díl tu mrtvolu necháte někde prostě venku a bude tam hnít a bude se kazit, tak tím horší vlastně její stav bude a tím o to vlastně větší množství těch bílejch lebek přijdete. Takže nejenom, že ty červené lebky hrajou, vám negativně můžou ovlivnit ten hrob. Aj, sakra, uprostřed zakopávání hrobu se mi rozbila moje věrná zrezlá lopata a my musíme jít zase zpátky nabrousit. Jsme dostali od kováře přece brousek. Heleme se, železo se nám zde udělalo, tak tam hnedka prdnem další. Neprdne, protože máme dřevo, sakryš. Máme dřevo, nemáme dřevo. Máme 10, tak tam máme aspoň tyhle tyčky. Člověk stejně nějak extrémně moc nepotřebuje, aby jsme to takhle urychlili. A tady musíme nabrousit. Tak bum, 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 bum. Jasně, koukám, že krumpáč taky bude chtít docela. Asi hnedka, výborně. Tak ho taky nabrousíme. Jestli se takové věci dělají někdy. Nevadí. Pojďme udělat ještě dvakrát tohle, ať máme na příště, když už jsme teda tady, já na to zapomenu, protože já jsem zjistil, že u téhle hry, jak člověk může dělat milion věcí najednou, tak já vždycky říkám, jo, udělám tohle, pak se rozejdu někam a půl věcí už nevím, co jsem chtěl dělat. Takže to je ono. Když jsme tady, tak uklidíme krev a tuk. Je teda zvláštní, že vy pokazíte tu, ne operaci jsem chtěl říct, ale pitvu. Vy pokazíte tu pitvu, ale stejně z toho dostanete tu surovinu. Jo, tu krev jsme zkazili. A stejně to z ní dostaneme. Počkej, tady ukazuje jedna. Ona není zakopaná, proto jo. Vy tady máte, tady jako oblast té márnice a tady vám to ukazuje, že máte jedno tělo z jednoho. Jo. Vy můžete mít později, v pozdějších fázích hry, můžete mít těch mrtvol tam více uskladněných. A jenom takový menší tip, ty mrtvoly, pokud jsou v té márnici, tak oni se nekazí, což je super. My budeme muset tady vybudovat tohlensto. Potřebujeme dva šutry, jedno hnojivo a dvě červené kytky, tak zkusíme nasbírat nějaký červený kytky cestou.
A tím se nám trošku zvedne ta krása toho našeho, no krása, vlastně to bodový ohodnocení toho našeho hřbitova. Máme minus 11, my to taky zvedneme pomocí opravy těch jednotlivých těch, my budeme potřebovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 těch balíčků na opravu dřevěných okrasných prvků. Takže to budeme potřebovat a se podívám tady ještě na to naše políčko, já pěstuju salát, ten ještě není vzrostlý, ale tady bys, jo, tady vlastně nemůžu. Hnojivo, protože nemáme dostatek toho přebytku. Já se budu podívat jednak do hospody a jednak zatím za... Hele, červená kytka. Ona je taková oranžová, ale je červená. Za farmářem. Zdali pak by mi nedal nějaký... No, nedal, on mi nedal, ale prodal. Semínka. Hele, oslík nám. Čau oslíku. Soudruhu. komunista kovaný, tenhle osel. Ne, půjdeme prvé do hospody, prodáme ten certifikát a vrátíme se zpátky, protože ten nám dá stříbrňák a 50 měďáků, což je docela slušný. Půjdeme do hospody. Tady je docela dost věcí, které můžete různě dělat. Já se tomu zatím vyhýbám, protože jak říkám, dělat milion věcí najednou tady úplně není dobrý. Je fajn se soustředit na jednu věc a v té pokračovat. Potřebujeme pivo pro toho Garyho, nebo nepotřebujeme pivo? Teď už, já už to mám, ne, víno už, už víno, dobrá. Takže půjdeme k farmářovi, ještě než se setmí, už se blíží večer. Tam, on prodává semínka, vy je pak, ale on s náma chce mluvit ještě. Tak, zvonek, oslík, cokoliv, co prodáváte, nechci koupit, dokonce ani drogy nebo magické elixíry, okej. Okay. Jenom se tak rozlížím kolem, nevím, co se děje, ale všichni mi říkají, že jsem hrobař. Tak to seš dokonce ještě horší než ty podivní podobní obchodníci. Musím říct, že veškerá vaše profese je podvod a nemám vás rád. A nyní, když jsem dal svoji pozici jasně najevo, můžeme obchodovat. Tak jo. Tenhle Jouda prodává jednak zeleninu, jednak tady crop waste, což je v podstatě takový plevel, prostě ty zbytky z toho pěstování, a jednak důležitý věci jako semínka, který potřebujete na zasazení ze začátku. A taky vykupuje všechny tyhle ty věci, které vy vypěstujete, tak ty věci, které vypěstujete, buď to můžete použít na nějaké recepty, můžete vařit, že jo? Vaření je docela důležitý, protože vařením vytváříte jídlo. Ne, opravdu, no prostě vytváříte jídlo a to jídlo můžete sníst. To jídlo můžete sníst a to jídlo vám dodává energii. Kdo by to bylo řekl? Energii a díky tomu, že vlastně můžete takhle si dodat energii, tak nemusíte furt chodit spát. Aha. Já kdybych si tak pamatoval, kolik mám semínek doma, to by bylo výborné, ale nepamatuju se. Takže dáme... Nevím. 12. 10. Nevím, dáme 12 na 3 políčka. To je mrkev, potřebujeme mrkev. Taky 12. To musíte rozjet ve velkým, to farmaření. Pšenici úplně nechci, nepotřebuju. Tohle to chci všechno, díky. A koupím si 3 tyhle, protože já mám 5 a potřebuju 8 a na to hnojivo. Hnojivo logicky dělá to, že vám to všechno roste rychleji, jo. Tak, výborně to máme. A postupně jak s těmahle NPCčkama obchodujete a plníte pro ně questy, teda jednak, ale jednak s těma obchodujete, prodáváte, kupujete, tak vám odemykají tenhle další týr. Máte týr 1, týr 2, týr 3 a postupně to odemykáte tím, jak obchodujete. Teď máte další suroviny, dýně, cibule, tohle, co je tohle? Vím, že tam je čočka, ještě čočka? Ok, protože že jo, sice nevypadá, ale jo. No tohle je čočka? No to jsou semena. No a pak máte samozřejmě ještě různou kvalitu. Bronzové, stříbrné a jsou i zlaté.
A jak už se tak bývá, tak bronzová semena nemůžete pěstovat společně se stříbrnými semeny, takže tom pak začíná být drobátko bordel. Pojďme rychle zpátky, než se nám zkazí celá ta mrtvola. Uvidíme. Je dobré si uvědomit také, že ne všechny mrtvoly jsou hodny pohřbení na našem krásném hřbitovu. A některé, pokud mají příliš mnoho červených lebek, nebo některé, pokud je zkazíte, hele, 90%, jo. Rychle s tím do márnice. A vy pokud zkazíte ty pitvy, tak už se prostě nevyplatí. Jo, vidíte to, 90%, jedna lebka je v háji. To není dobrý, to vůbec není dobrý. To už nespravíme, pokud se nepletu. My můžeme odstranit, hele, my můžeme udělat tohle stoje. Tímhle odstraníme červenou a přidáme bílou. Já úplně nevím, jestli tuhle mrtvolu tam chci dát, protože... A my jsme to zkazili zase. Tak my extrahujeme všechno, co můžeme a mrtvolu hodíme do toho, do vody. Do řeky. Jo, teď by měla maximálně dva bodíky. Což je nevýhodný, protože vy tam dáte ten kříž dřevěný s kamením okolo a ten je za dva bodíky a to je všechno, co z toho vytřískáte. Cokoliv jiného, co tam dáte na ten hrob, tak už nemá žádný vliv na to hodnocení. A zbytečně pak zabírá místo jiným mrtvolám, který by byly docela výhodnější. Já nevím, jestli mi bude začít energie, asi ne. Ne, samozřejmě, že ne. Mám já ještě lektvar. Nemám lektvar, můžu vypít krev, ne, to radši nebudeme dělat. Dobrá, no tak to budeme muset počkat na zítra. Já zatím nemám žádné jídlo, nic, nevaříme. Objednáváme si přes nějakou dovážkovou službu. Ne, nebudu dělat reklamu. Nebudu dělat reklamu zdarma, že? Kdybych byl sponzorován, tak počkej, já vlastně nemám energii. Musíme spát. Pojďme. Sakra, tady nemám taky energie. Ze začátku velice, velice nedostatková surovina, kterou pak v pozdějších fázích, jakmile se naučíte vařit, vykompenzujete právě tím vařením, respektive konzumací jídla. Tak pojď, vstávej. Máš plno práce. To je práce jako na kostele, nebo na hřbitově. Něco takového. Tak. Jo, počkej, my jsme tam vlastně přidali, já jsem to dělal tohle, tak, bum, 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 tak, tak, tak. Tohle můžeme sklidit. Výborně, sklidíme. A máme políčko, tak, sklizený. Já teďka, 4 semínka na jedno políčko dáváte, to jsme si řekli minule. Takže my máme, 17, takže to je 16, takže 4. 4 tyhle sty. 2 tyhle sty a 3 tyhle sty, takže to je 4, 2, 6 a to je 9, takže ještě 6 políček musíme vytvořit. To jsem teda potentoval. Tohle to odstraň, díky. A vytvoř to zde, zde, zde. Tak, paráda, jdeme kopat. Vykopeme, ne hrob, ale pole. Jo, my to za chvilku... Za chvilku si budu mít problém si uvědomit, co vlastně kopu. Si budu muset, že kopu hrob a já kopu pole. Nebo ryju. Tak šup. To farmaření tady může být místy lehce otravné, ale nemyslím si, že to je něco nějak extrémně otravného. Tak, my nemáme hnojivo, tohle je hnojivo tady mimochodem. Kdybychom měli hnojivo, tak ho tam prvé dáme, tím pádem to plíčko bude jakože zalitý a bude to rychleji růst a tak dál. Jo, ne, zalitý, vodu tady nepoužíváte jako ve Stardew Valley, ale bude to rychleji zrůst a může vám tam vyrůst lepší kvalita té suroviny, takže to je taky paráda. Tak, být je řepa, ne? Nebo něco takového, není být řepa? Ne, nevím. Sem dáme teda tohle, kde to je, tohle, tak. Tak, jsem určitě počítal blbě a nepočítal, pančulka by ze mě měla radost, tak a bum bum bum, i tohle sem dáme, všechno sem dáme takhle, máme 21 zelí, to můžeme prodat, hele tady si vezmeme houby, z těch můžeme vařit, ale já si úplně nejsem jistý, jestli už, anebo ještě ne.
Vaření, jídlo, ne, vlastně nemůžeme. Tak, já potřebuji několik zásadních věcí. Potřebuju tohle, woodworking, abychom mohli dělat ty opravné palíčky a mohli dělat ty prkna. Tak, unlock. A budu potřebovat ještě... No jako potřebovat, nebudu úplně potřebovat. Tohle, co se hodí, tohle, co je super, tyhle ty dvě věci. Protože lepší nástroje spotřebovávají méně energie, takže nejsi tak rychle unavený. Tak, a... Tohle to se hodí, ale ještě jsem upřímně nenašel, kde koupit ty semena na stromy. To ještě nevím, to si zjistíme někdy. A tady můžete sbírat pak med, protože vy tady můžete včelařit, ale můžete najít i úly volně v přírodě a můžete sbírat med. A my potřebujeme hlavně tohle potřebujeme, ten nejdůležitější. 10 bodíků červených potřebujeme, 5 máme, 10 potřebujeme červených, 5 máme, dobrá, jdeme. Teda to získáme za chvilku, protože potřebujeme postavit ten stolek tesařský. Co na něj budeme potřebovat? Kde ho máme? Tady! Máme všechno, co potřebujeme. Paráda! Dáme ho sem se krásně vleze. Tak, pojďme ho zkonstruovat. No, obejdi to, no samozřejmě. Z téhle strany je to lepší. Tak, výborně. A my nyní můžeme dělat tenhle opravný nějaký balíčky a můžeme dělat i tenhle ten jednoduchý kříž, na něm je napsáno vychovem rip in pepperoni, ale ne, on přidává pouze jedna k okrase, ale tady tahle sranda přidává dvě. My já si počkám na tuhle je takový ten okraj toho hrobu a pak kamenej náhrobek, ten přidává taky dva, ale takový docela náročnější na výrobu, ne z hlediska surovin, ale z hlediska energie. Tak já potřebuju prkna, dvě prkna vyrobím jak? To máme tady, potřebujeme tyhle si fliče vyrobíme tady, normálně z těch klád, takže počkejte, no to je jedno, já jsem mohl zadat rovnou, že chci vyrobit dvě, ale takhle to budeme dělat teda postupně, ok, paráda, máme 10 mimochodem, takže uděláme tohle, bum, ano, odemkneme, jupí. A vyrobíme dvě tyhle sady, což je celkem 8, mimochodem. Bum, tak. A jo, a vidíte, už můžeme tohle, potřebujeme hřebíky, potřebujeme prkna a na tyhle potřebujeme taky prkna. Takže nás čeká ještě práce. Nemáme moc energie už, to znamená, hele, hřebíky, můžeme udělat 12 hřebíků takhle, to bychom snad mohli... Jenom na 6 vystačíme, takhle už nevystačíme, nevadí. Jdeme chrnět. Ještě tady dáme tu krev a ten tuk. A houby dáme sem. Já fakt houby nemůžu. Pečený houby, nemůžu, kde jsem to vzal pečený houby? Já si to nepamatuju. Tak, vyspíme se. Ty pečený houby jsou docela jako jednoduchý právě recept, oni nepřidávají mnoho energie. To je tak 11, myslím, že. A potřebujete 5 hub syrových a vyrobíte 3 nějaký jaký pečený houby. Na špejly, nebo co to je. A oni vám, jedna vám přidá 11 energie. Nic moc, ale je to snadná výroba, rychlá docela. A to se právě celkem hodí. Tak, potřebujeme... potřebujeme tohle? My toho máme docela dost. Ne, to nevadí, vyrobíme to. Tak. Jo, mimochodem tady potřebujeme zadat tohle. Tak. A prkna potřebujeme. Kolik potřebujeme prken? 5 energie na jedno, mimochodem. To je docela drahota. Dáme takhle. Uvidíme, zdali nám stačí energie pak na další. Na další věci, co chceme dělat. Tak, a ne, balíčky nechci. A vytvoříme 2 kříže a pak 2 ty... A, 2 ty okraje na ten hřbitov. Jo, ty kříže dávají docela dost červených bodíků. Tak. Akorát bohužel nám nevyzbyde, a to nám nevyzbyde ani na to druhou, ta energie, to je škoda. Já si tady jenom udělám pořádek ve věcech, tohle nepotřebuju mít, tohle nepotřebuju. Tak tohle bereme, tam to doděláme, ale až,
Hele, tohle tady máme zbytečně. Ale až příští den, že zase musíme chrnět, vzhledem tomu, že nemáme jídlo, tohle nám... Hele, hnojivo, paráda, můžeme tam dát, ne, 4. Máme jenom, potřebujeme další 4 na 8 celkem. Tak, červa. Z červa se pak taky něco dělá, nějaká... něco. Něco se z něj dělá. To vím. Ale zatím ho nebudeme potřebovat, tak ho uskladníme, no a já nemám energii, to znamená jediné, zase jdeme chrnět. Z začátku, když děláte právě takovou náročnou práci, tak je to hodně o tom, že uděláte pár věcí a pak jdete zase rychle spát. Není to moc jako extra zábavný, bohužel se nedá nic dělat a proto je asi dobrý se pak ještě vrhnout rychle na to jídlo, nějak to ošéfovat, abyste měli, takže hnedka jak nějak upravíme, nebo si ukážeme, jak se upravujou a opravujou, opravování jsme si ukázali, ale upravování těch hrobů, dříví bude muset nasekat, není tady mrtvola? Ne, není, necinkal, nepičkej, vevnitř je mrtvola, já nemám dodělanou, sakra, tak to doděláme, tak maso máme, jo, a tohle nemá cenu pohřbívat, takovouhle mrtvolu. Ona se kazí, ale pomalejc. I když tady, když je na tom, tak neukazují ty procenty, ale přijde mi, že se kazí. Jasně. Tady až opravíme, to, jo, kazí, na stole se nekazí. Tady až opravíme tohle, co na to potřebujeme? To můžeme opravit rychle. Dva simple party a dva fliče. Paráda. Tak vy pak budete moct stavit další věci, jednak takovou káru tady, kam budete moct odkládat mrtvolu a budete si moct uskladnit víc mrtvol tady. A jednak další ten stůl, což nevím úplně k čemu by to bylo dobrý si stavit druhý stůl, možná to má nějaký význam, určitě to má nějaký význam, když to tam je. Tak, je tady biskup, a kdybychom měli otevřený kostel, tak můžeme dělat docela jednu takovou zajímavou věc, ale k tomu se určitě dostaneme. Tak, zatím nebudu před... Jo, hlavně, že říkám, že tu mrtvolu nebudu pohřbívat, že? No to nevadí, já to vykopu. Což prázdný hrob není moc hezký, evidentně. My tu mrtvolu zahodíme, já ji tam nechci. Bum, nazdar. A... Ještě, že už večer, nikdo nás neviděl. Tak, máme ty opravné sady. Tohle je docela hnusný. Ahoj, bishope. Měj se hezký večer. A tady máme poškozený tyhle ty okrasné prvky. Potřebujeme dva, to jsme si už ukazovali ze začátku. Opravíme hezky. Tak. Primárně ty kříže, protože no tenhle se moc ne, ten přidává jenom jeden bodík. Tenhle se opravíme primárně, ten přidává totiž dva bodíky, ale taky spotřebovává dvě ty sady, že jo? Tak, jo, vidíte, jsme na minus 8, to je paráda, kdybych neměl ten... To není zase tak rozbitý, ale asi to je potřeba taky opravit. Kdybych tam neměl ten vykopaný hrob, můžu to odstranit ten hrob, mimochodem? To víš, že můžu, ale bude mi to stát energii. No to stojí docela dost energie, ty kráso. Nice, minus 5, potřebujeme ještě 10 bodíků na plus 5. Budeme určitě potřebovat ještě pár mrtvol, tedy... na to potřebuji tu kamenou opravnou, ten balíček, nebo tu sadu. Ale to je problém. Ta vyžaduje... jak se to jmenuje? Clay. No. To je tady. Tu už máme. Já ji můžu vyrobit, ale ona potřebuje klej, což je... Teď si nespomenu, ale nevím, kde se to dá najít zatím. Zatím jsem to nehledal, neskoušel, nevyhledával, takže úplně nevím. Pravíme ještě tohle s poslední sadou. Tak, to je opraveno, jsme na minus 3. To znamená, že jdeme přidávat ty naše okrasné prvky. Hele, tady máme hrob, 3 hvězdy. Sem můžeme přidat kříž, ten, nebo 3 hvězdy, 3 lepky, ten přidává 2 okrasný bodíky. Takže bum, bude 2. A vzhledem k tomu, že máme 3 lepky, tak ještě jeden, jo, tady jsou 3 lepky, a ještě jeden. A jeden přidává právě ta věcička, takže budeme mít 3. A jsme na nule, juhu.
Tenhle ten, jak je na tom, taky 3. To se taky hodí. To je přesně. Takže budeme na 3. Aha. Příští várka už... Už budeme moc otevřít. Náš kostel. Tomu se dostaneme asi v příštím díle. Příští díl bude o otevírání kostela zřejmě. Nebo možná se stihneme... Že bychom dneska stihli ještě? Nevím. Možná jo. Možná to stihneme. Nemáme nic. Energii vůbec nemáme na nic. Jdeme spát. Náročný to den. Hrobaře. Víme, jak my se jmenujeme? Nevíme, jak se jmenujeme. Jsme prostě hrobař. Bezejmený hrobař. Nemám já sebou. To víš, že mám sebou maso. Maso dáme sem. Ještě sebou máme nějaký železo, to dáme sem. Tak, my potřebujeme udělat jednu zásadní věc a to dříví na otop. Takže takhle, bum. To je docela energeticky náročný. Hele, 34, my máme docela sakra hodně červenýho. Můžeme si něco odemknout. Těžbu. Může být extrahován z železných žil v horách. Ty jsem nenašel ještě upřímně, nebo jsem je spíš ani nehledal pořádně. Ano, můžeme tohle, můžeme i sklo, ale sklo zatím není potřeba úplně. To až později. Hele, určitě uděláme beekeeping, protože budeme sbírat medík. Med je docela šikovná věc. A zelený nám chybí, ajajaj. Můžeme nástroje nové. Ano. A to je zatím vše. My to zatím tolik jako úplně nepotřebujeme. Pak docela zásadní věc je tohle. Ale zatím je to cajk, takže... Přidej. Zatop nám hezky, tak. A jo, tady počkej, tady můžeme udělat ty kamenný. A my potřebujeme klej, co je klej, sakra. Si nespomenu teďka. Nevím. Ale ještě jsem ho úplně nenašel ani 30 energie mimochodem na tohle potřebujeme, jo? Na tenhle ten gravestone, to je sakra moc. Já kdybych si tak pamatoval, kolik já potřebuju těch okrasných prvků. No určitě 2 kříže si myslím. Hej, my nemáme prkna, ajajaj. Potřebujeme 2? No stačí 1 kříž teda mimochodem, jo, abychom dosáhli na... Jo, to stojí jenom 15. Abychom dosáhli na ty bodíky, což by bylo fajn. Takže uděláme ještě jeden. Ne, pojďme se podívat tady na farmu, jak nám to tady roste. Hele, roste. Ještě to není teda úplně. No to docela trvá, pokud to nemáte pohnojený. Ale později jsem se upřímně přistihl taky při tom, že jsem to... Nebo v pozdější fázi, kdy máte tu zahrádku fakt velkou a strávíte docela dost času tím sklízením a zaséváním a hnojením a tak dále, tak jsem upřímně pak už dost často to ani nehnojil, protože mě nebavilo to tak často sklízet a hnojit zase furt dokola. Hlavně jsem měl tolik těch věcí, že jsem asi ani úplně nevěděl, co s tím. Tak, tohle je špatný hrob, tady nic dávat nebudeme. To je hrob bez budoucnosti. Tenhle by měl být hezký, ne? No, hezký. No, to je taky špatný hrob, ty krásu. My máme už velice špatné hroby tady jenom. No dobrá, tenhle ten je jak na tom? Ten je hezký, bychom mohli vyměnit tady, ale... Dáme to sem. To nám přidá na 5. Bum. Bum tarata, bum tata. Tady dávat nic nebudu, to je otřes. A můžu nahradit tady tenhle ten? Teda. Můžeme to nahradit, to nám ubere zase. Ale... Ha, ono se to nezničí. Výborná novinka, výborná zpráva, ono se to nezničí.
Tak, ale no, neotevřeme si kostel, bohužel, protože musíme počkat na koho, na toho biskupa. Jaj, tohle jsem zapomněl ještě. Záhonky tady můžeme udělat. Dáme jeden, no, nemusíme teďka, vlastně nemusíme, ono to přidává plus dva mimochodem. Okrasu a je to 2x2 políčka, takže vy to dáte, když dáte takhle hroby, tak mezi to dáte. Krásně. Ale my to úplně teďka dělat nepotřebujeme, takže v případě, že bohužel nemůžeme teďka otevřít kostel, musíme počkat na biskupa. A biskup k nám přijde až za delší dobu. Jestli vidíte tady tohle to fialový, taký sluníčko, tak to je, kdy k nám přijde a ono to bylo teďka, takže to jde takhle. Po směru hodinových ručiček, takže ještě jeden, no v podstatě jeden, dva, tři, čtyři, pět dní, celý pracovní týden musíme počkat, než k nám zase přijde biskup a než ho bude moct otravovat s tím, aby otevřel kostel. Takže my teďka v podstatě už nemáme nic moc na práci, možná tady pokácíme nějaký strom, můžeme? Nemůžeme. Tohle můžeme? Můžeme. Tak, pokácíme strom, potřebujeme získat zelený bodíky do technologie. To získáme, hodně jich získáme pak, až nám vyroste, mohli bychom udělat tohle ještě tady takhle. Má stačit energie? To bude, tak. Až nám ta farma, až nám to tam všechno vyroste. To nám udělá celkem dost bodíků, ale pro dnešek jdeme spát. A pro dnešek to bude všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Graveyard Keeper. My se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.